je po přestávce a já budu volat teď docenta Valenčíka. Slyšíme se? Tak. Já slyším. Tak teď už slyším, nějak to přeskakovalo, ale teď už slyším, takže... Výborně, tak to jsem měl strach vždycky, aby to naskočilo. Naskočilo to v pořádku. Pane docente, dobrý večer. Dobrý večer všem. Tak my jsme se dlouho neslyšeli, tak první otázka, jak se vám vydařila dovolená ve Slovinsku? Vy tam máte srdeční vztah ke Slovinsku, tak jak se vám tam líbilo? No, jako vždycky to bylo strašně fajn. Já na svém blogu teďka uveřejňuji s malým zpožděním den po dní, jaký to bylo. A bylo to, stálo to za to. To jsem rád. Takže se vrátíme zpátky do té naší politiky a do toho naší české kotliny. Mě by zajímal vaše analýza takzvané ústavní krize, kterou tady rozpoutali za prvé demoblok a za druhé sociální demokracie s tím odvoláním, neodvoláním ministra Staňka, s tím jmenováním, nejmenováním nového ministra Šmardy. Pane docente, jedná se vůbec o ústavní krizi, když něco podobného udělal prezident Václav Havel, ale i Václav Klaus a nikdo tehdy o ústavní krizi nehovořil. Proč je to vůbec ústavní krize, nebo jsou to jenom žvásty? No, vy myslíte Fajtovou aféru. Ano, Fajtovou aféru. No tak já si myslím, že to srovnání s tím, co probíhalo za Klause a za Havla, tak trochu kulhá, protože tady se přece jenom jedná o zcela evidentní rozklad veřejných financí, protože kdyby bylo možné si vybírat z veřejných peněz sám pro sebe peníze takovým způsobem, já tomu říkám Fajtová finta, tak v podstatě by veřejné finance nemohly plnit svůj účel. Já vím, že k tomu tak je, že odměny, které si dává třeba i vedení televize, nebo které se dávají i na jiných místech, tak jsou pro běžného člověka nepochopitelné. Zdůvodňovat to právními klíčkami, to by bylo vlastně obviňovat celý systém. Jestli systém tohle umožňuje, takovouto dysfunkci veřejných financí, pak je celý ten systém špatný. No, když se snaží říkat, že ať to vyšetří policie. Ne, je to naprostá nehoráznost a tím se ten případ liší od jiných. Já jsem řekl v diskuzi, a považuji to za strašně důležité, že prezident má povinnost také dodržovat svůj slib, který dal při zvolení, to není žádná sranda. A prezident nemůže nečinně přihlížet k tomu, když dochází k rozkladu veřejných financí tím, co můžeme nazvat Fajtovou fintou, že prostě někdo vylikviduje schopný lidi kolem sebe, myslí si megalomansky, že ten nejinteligentnější a najme sám sebe, z peněz, za které zodpovídá, no to nejde. No já si myslím, že tak to by skončila jakákoliv firma. Vždycky o odměnách přece nerozhoduje sám člověk o svých odměnách, ale rozhoduje jeho nadřízený, že jo? No ono tady se v podstatě jednalo, že to nebyl první případ. Už když nastoupil, co aspoň se objevilo v médiích, tak žádal k banku, myslím, že Komerční banku, o nějaký příspěvek 80 tisíc měsíčně k němu jeho platu, a přičemž jeho plat činil taky asi 160 tisíc měsíčně, takže není to právě to odvolání toho ministra Staňka s panem Hamáčkem, není to v podstatě jenom snaha o zametení tohoto problému pod koberec? To je to, co prezident Zeman z toho obává. Proto nechtěl odvolat toho ministra. Ano, proto já bych to ani nenazýval, že to je ústavní krize. Prostě to je Fajtová kauza a tak to je potřeba k ní přistupovat. A chceme-li si uchovat funkčnost veřejných financí, zejména v tak významných oblastech, jako je kultura. Teď my přece pojem kultura používáme jako pojem, který vyjadřuje něco pozitivního, nějakou pozitivní úroveň něčeho. Kulturní člověk znamená charakterní a podobně. A najednou v kultuře dochází k destrukci veřejných financí precedentem, který je k
který je opravdu, no co je moc, to je moc, já nevím, jak to jinak formulovat, a proto je potřeba takto to řešit. To, že se sociální demokracie do toho nechala vtáhnout, že chce udělat člověka, který bude zodpovídat brzo za krajské volby i z hlediska jejich finančního zařízení, z hlediska jejich finančního zabezpečení, že ho chce udělat ministrem kultury v situaci, kdy se nepranýřuje tento způsob tunelování veřejných financí právě v oblasti kultura. To jsou věci, které já považuji, že se to prostě přepísklo, to je trošku moc a tady se veřejnost musí oprávněně nad tímto pozastavit. Ona právě veřejnost dává za pravdu ministru Staňkovi, protože ten se choval tak, jak se má chovat. Ale moje otázka zněla, proč? Já si taky myslím, že se nejedná o žádnou ústavní krizi, ale proč to opakují jak sociální demokrati, tak demoblok do kolečka jako nějakou mantru, snad aby stokrát opakovaná, ale se stala pravdou, že se nejedná o ústavní krizi. No, teď ano. Proč to říkají? Pokud se týká demobloku, tak si musíme uvědomit, že on združuje ty strany, které vyrobili veřejný dluh, za kterých ta společnost nefungovala. Teďka už 8 let máme ekonomický růst, dostali jsme se jako jedni z prvních z krize, protože přece jenom ta současná vláda krade o něco méně než ta předchozí. A teď někdo chce rozdávat rozumy, aniž by provedl dostatečnou sebereflexi. To považuji za... No, možná, že lidé, kteří si nepamatují posledních 8 let, tak ti se možná nechají nějakým výkladem zmást, ale ti lidé, kteří si pamatují aspoň posledních 8 let, což by měli být všichni lidé, kteří měli aspoň 26 let, tak by přece si měli uvědomit, kam to vedly předchozí vlády. A že teďka prožíváme spíše proces určité nápravy toho stavu. A pokud se týká sociální demokracie, já jsem hluboce zklamán. Já si myslím, že oni se snaží, ti, co teďka šéfují té straně, oni tam jsou vlastně nelegitimně, protože po tak prohraných volbách opakovaně mělo Hamáčkovo vedení celé odstoupit, tak jako to udělali všechny předchozí vedení. A Hamáčkovo vedení vlastně dosáhlo vůbec nejhoršího historického výsledku i největšího zhoršení oproti předcházejícím volbám. A tak měl dávno podat demisi, ale podle mě jsou to už jenom darebáci, kteří dotunelovávají pozici té strany. Už se snaží jenom ty poslední zbytky toho politického vlivu využít k tomu, aby vytáhli z toho systému společných financí co nejvíce, proto taky mě bylo od počátku jasný, že žádná demise nebude, protože těm, co dneska reprezentují sociální demokracii, tak už nejde o nic jiného, než aby prostě dotunulovali, co se dá. Co říkáte, dneska jsem četl, pane docente, že dneska měli nějaké grémium politické sociální demokrati. A oni se zachovali jako chytrá horákyně. Opravdu, já když jsem to četl, tak jsem se musel smát. Oni na otázku zdali dát demisi nebo vystoupit z vlády nebo nevystoupit z vlády, tak ono se nejvyšší vedení, to ten ústřední výkonný výbor, rozhodl, že to dají na uvážení svého předsedy, tedy pana Hamáčka. A já jsem si řekl, tak to je chytrá horákyně, protože pokud by to pan Hamáček udělal dobře, řeknou ano, my jsme to takhle předpokládali, a kdyby to udělal špatně, no tak mají viníka a my máme zase čisté ruce. Co říkáte tomuto kolektivnímu rozhodnutí vedení vládní strany? Tak ono se to dá vyjádřit i jednodušeji, že je to alibismus. Tam je jasné, že sociální demokracie z vlády nepůjde, a to ze dvou důvodů, protože se jednak snaží přes tu vládní pozici, to nejsou jenom ministři, to jsou i celé aparáty, vytunelovat bez zábran, co nejvíc dokážou, to je jedna věc, a za druhá věc, co sociální demokracie ví, že v dalších volbách dopadne jako hůř než ve volbách do Evropského parlamentu, že jo. Přesně tak, takže vy jste přesvědčen o tom, že ta demise sociální demokracie nehrozí.
Protože co si budeme povídat, ještě mají... Já jsem to ani na chvilku nebral vážně, že by k ní došlo. A druhá věc, která by mě docela v této situaci zajímala, váš názor, vy jste polemizoval s panem profesorem Oskarem Krejčím na články, že je to konec levice. Jak vy vidíte vůbec levicovou politiku tady u nás? Víte, já jsem přesvědčen o tom, že na naší politické scéně historicky vždycky levice byla zastoupená. Ta levice měla zastupovat, jak říkal prezident Miloš Zeman v době svého předsednictví ČSSD, zastupovat spodních 10 milionů národa. Takže jak vy vidíte vůbec fungování levice, a to nemyslím jenom sociální demokracie, ale i komunistů? Teď to je přece něco, co nemá s levicovou politikou už příliš společného. No zaprvé, já si myslím, že to rozdělení na levici a pravici má smysl i dneska, ale nemá smysl to stotožňovat se stávajícími politickými stranami. Proč má smysl dneska? To, co je levice a pravice, tak se někdy nebo interpretuje různě, někdy je to, že pravice je méně prostá, levice je více prostá, to si myslím, že tak není. Že základní rozlišení je v tom, že levice vždycky usiluje o vyšší míru rovnosti, různě interpretované, zatímco pravice se snaží obhájit funkčnost, dokázat, že určitá privilegia ve společnosti rozdělení na ty, kteří mají větší pravomoci ve společnosti, lepší postavení, určitá privilegia, takže je funkční. Zatímco levice se snaží naopak ukázat, že cestou vpřed je vyšší míra rovnosti. Takhle to vždycky v historii se dělilo, jo? Proto pravice má tendenci být konzervativní, když třeba považujeme za pravici tu liberální část pravice, tak nezapomínejme, že oni jsou pro svobody politické, ale že naopak se snaží zdůvodnit, že ekonomická nerovnost nevede k vytváření určitých privilegií, což ovšem není pravda, protože ekonomická nerovnost zakládá i omezení v oblasti politické i v té nejliberálnější společnosti. Tak to je jedna věc, čili rozdělení na levici a pravici má určitý smysl. Tím, že levice je vždycky spojena s těmi a jejím nositelem jsou ti, kteří mají horší majetkové postavení, kteří mají výš do žlebu, kteří nedisponují finančními přebytky, aby si na základě nich mohli vytvářet určitá privilegia, například tím, že kupují média, já nevím co všechno, tak má v rukou jedinou zbraň a také vždycky takto byla úspěšná. To, co chápeme pod pravdou, neboli poznáním toho, o co ve společnosti jde. Proto také Hus byl spíše tedy levice, protože on dal lidem sílu poznání, aby byli schopni hájit své postavení. A to, co dneska, v čem levice selhala, a naprosto, takže ty strany, které ji historicky reprezentují, což je sociální demokracie jako nejstarší strana a poté Roztržce, která byla reakcí na první světovou válku, i komunistická strana s dlouhodobou historií, tak naprosto selhali jako programové strany. Oni se nechali vlákat do pasti. Levicová strana nemůže dělat jinou politiku, než politiku založenou na programovosti v tom smyslu, že ví, o co v té společnosti jde, že ví, jaké jsou příčiny těch problémů, které v té společnosti jsou, a že dává srozumitelnou a realistickou koncepci řešení těch problémů. Bez toho levice prostě nemůže fungovat. A všimněte si, že jak komunistická strana, tak sociální demokracie říká, lidi, my máme programy, řekneme, že zvýšíme důchody, že zkrátíme nebo zrušíme karenční dobu, že zrušíme poplatky u lékaře. No to jsou přece sliby, to není program. Nic proti slibům. Někdy jsou ty sliby ovšem nevážně míněné, protože ty strany vědí, že ani nebudou možnost realizovat ty sliby, ale je potřeba rozlišit program řešení problému, pojmenování problému a jejich příčin od slibu. Jestliže ty strany levicové za program považují seznam nějakých požadavků, co budou prosazovat, tak končí jako politické strany, zemřou na úbytě. Víte, teď sněmovna zvýšila
některé daně. Může se říct, že se to, že to je zvýšení těch daní není tak podstatné, protože zvýšila daně na cigarety a zvýšila daně na tvrdý alkohol, netýká se to piva, ale ono to není všechno. Ona zároveň zvýšila i daně, které se budou dotýkat všech, i teda nekuřáků a abstinentů, a to za teplo. A zároveň zvýšila o 100% i vklady do katastru. Pane docente, navíc ministryně Maláčová radila obcím, kterým dostávají stále méně a méně peněz na svůj provoz ze státního rozpočtu, aby tedy zvýšili ty obce a města daně, a to dost podstatně, daně z nemovitostí. A toto přeci není levicová politika. A jak levice, tedy sociální demokracie, tak komunisté, proto zvýšení daní zvedli ruku. No tak to už je potom dopad ztráty programovosti. Když ty strany nevědí, jakou příčinu mají ty problémy, na které narážejí, dokonce to nechtějí vědět, tak dříve nebo později se stávají obyčejnými poskoky zla, stávají se poskoky toho, co je příčinou těch problémů, trpí bezradností, snaží se to všelijak zalátat tu absenci toho programu a dopadá to, jak to dopadá. Levicová strana, která tady bohužel není, tak doufám, že se co nejrychleji zrodí, ono to bez toho skutečně nepůjde, tak bude muset se zrodit na bázi toho, že půjde o to, aby se pochopilo, o co dneska jde. Já si myslím, že taková strana se zrodí u nás nějakým způsobem. Zatím ale vy o nějakém náznaku víte, já o tom zatím nevím. Probíhá nejrůznější diskuze mezigenerační, mezistranické, mezi různými intelektuálními skupinami. Já, když jsem polemizoval s Oskarem Krejčím, tak já jsem s ním polemizoval také právě proto, že on v podstatě říká, že žádný program není nutný. Já se domnívám, že ti, co to říkají, tak odsuzují právě to levicové hnutí k ještě většímu propadu, než ke kterému došlo. První, co je potřeba si ujasnit, o co jde. A bez toho to nepůjde dál. To je třeba SPD, Tomia Okamury, zaprvé teda musím poblahopřát Okamurovi k tomu, že konečně, což se mi nelíbilo, na sjezdu v sobotním zrušil v oficiálním názvu své jméno. To se mi od začátku moc nelíbilo, taky jsem mu to říkal. Takže dneska už to není SPD, Tomia Okamury, ale jenom SPD. Tak to navrhovalo ve sněmovně opakovaně, aby byly zvýšeny důchody, starobní důchody těm nejméně příjmovým skupinám obyvatel důchodců, tak, aby mohli důstojně žít a hlavně i invalidům. Pane docente, neprošlo to hlasy levicových stran. Nejenom všech teda, ale i levicových stran. A to je pro mě nepochopitelný. Ad jedna. Toto navrhuje strana, která se hlásí k pravici. SPD, ta se hlásí k pravici. A navrhuje sociální program. Strany hlásící se k levici, nebo jsoucí levicí, jsou proti tomu. Můžete mi to vysvětlit? Já toho nechápu. No tak jednak je to zmatení pojmu levice a pravice. SPD je spíše levicová strana, protože usiluje o vyšší míru rovnosti programově a dokonce o určitou funkční míru rovnosti a opírá se o změny zdola, že jo? To je, k tomu směřuje i ten její program přímé demokracie. Podle mě její problém je spíše to, že to je strana ještě se nevykrystalizovala dostatečně ve funkční stranu. To je strašně obtížné a čeká ještě nějaký vývoj a doufáme, že ten vývoj bude probíhat úspěšně, protože ona vlastně supluje svým způsobem tu roli těch rozkládajících se levicových stran. Bohužel, to, že jí ten její návrh zamítli, podívejte, takhle to nejde. To každá strana, to i ODS, by navrhovala zvýšení důchodu, a pokud by se tím zviditelnila, řeklo by se, ano, to je zásluhou té strany, takže
když jakákoliv politická strana sama něco navrhne, tak ty ostatní strany to zamítnou, aby to mohli sami prosazovat v podstatě v mírné obdobě, že jo. To je čistě konkurence, ale přece koncepční politika není v tom, že se budeme předhánět, komu přidáme na důchodech a na platech a podobně. To je právě o řešení těch problémů, o tom, jak vtáhnout lidi do toho, aby chápali, o co jde, a snažili se ty problémy svými vlastními silami za pomoci té strany řešit. To je úplně jiný přístup k politice, než to, co dneska všechny strany předvádějí. Ale to, co říkáte, tak to nedělá opravdu dneska ani jedna strana. A na druhou stranu, vy jste říká, že svým zaměřením je SPD spíše levicové, ale ona je označená za pravicové extremisty. Tak tady není nějaké zmatení pojmů u těch novinářů asi. No, samozřejmě, že to je zmatený, a novináři se přímo vyžívají v tom, aby lidé byli co nejvíce zmatení, protože se zmatenými lidmi se dobře manipuluje. Takže je potřeba se držet prostě tradičního dělení. Obhajují funkčnost určitých privilegií, třeba těch, které jsou založeny na nějakých historických výsadách, rodových výsadách, majetkových výsadách, budiž. Některé tyhle ty výsady mají ve společnosti pozitivní význam, stabilizují společnost a podobně, pak dělám pravicovou politiku, nebo řeknu ne, politiku je potřeba dělat tak, aby co nejvíce se role privilegií omezila, aby lidé měli co největší rovnost. Teďka jde o to, jak ji budu interpretovat, zda budou mít rovnost ve výsledku, anebo rovnost ve startovních podmínkách. Ta modernější levice podle mě by měla zdůrazňovat to druhé, to znamená, aby všichni měli stejné příležitosti a byli odměňováni podle toho, nebo dosahovali nějakého společenského postavení na základě toho, jak se snaží, protože pak se řešení sociální otázky a ekonomické efektivnosti pak se propojuje a nikdo nemůže říci, že levice je proti ekonomické efektivnosti. To je všechno na diskuzi. V normálně fungující společnosti se programy politických stran jsou kvalifikované, reflektují problémy, které jsou, a nějakým způsobem se vyvažují. My jsme v extrémní situaci, kdy největší problém České republiky je v podstatě debakl všech tradičních i částečně netradičních stran, protože strany nepředkládají programy řešení problému, ale programy nevážně míněných slibů. To je vždycky cesta do pekel. A potom samozřejmě reakci jsou na tom, to, že si někteří myslí, že čím více jich sejde a nemusí ani nic vědět, umět, jenom když najdou nepřítele, takže jsou schopni problémy řešit. To je reakce na selhání politických stran. No, uvidíme, jak se z toho dostaneme. Já tvrdím, teďka by všichni slušní, rozumní lidé měli vzít rozum do hrsti, hledat vzájemně cestu k sobě, mezi generacemi, mezi sociálními vrstvami, mezi sférou laickou a dejme tomu odbornou, a co nejvíce do běžných diskuzí promítnout hledání cesty, jak řešit problémy, ale také to, co je příčinou těch problémů, vlastně v jaké historické etapě žijeme, čím je ta doba zvláštní, protože není pravda, že žijeme ve standardní době. Už zase hrozí to, že může být válka, a to globální válka, a to ne vždycky v historii dojde k tomu, že ta společnost se propadne až do takto riskantní situace. Ano, to tady hrozí, ale oni tady hrozí v podstatě i vznik, mluví o tom třeba Petr Hampl, vznik občanských válek díky tomu, jak se chovají ty miliony těch migrantů, které tady v Evropě máme. Teď v poslední době, jsme spolu neměli možnost hovořit, tak jistě víte, co se stalo v té Lampeduze italské, že tam ta kapitánka té lodi neziskovky Sea Watch 3, ta loď se jmenuje Sea Watch 3 a ta neziskovka Sea Watch, tak tam přes zákaz vnikla, dokonce najela, i když bez vážných následků, ale najela na policejní člun, který se jí snažil zabránit, protože dostala zákaz. A za prvé, italský soud vůbec nezohlednil její čin a pustil ji. A za druhé, okamžitě
jí na ní vybírali němečtí občané peníze, aby mohla zaplatit pokutu. A dokonce prezident Macron, francouzský prezident Macron, jí chce dát nějakou cenu ze 100 000 do eury jako odměnu. Jak vidíte, tento čin, podle mýho názoru, to byl jasně kriminální čin a ta evropská společnost, aspoň německá a francouzská, tak ta to úplně otočila. Jak to vidíte vy, ten problém? No, já jsem ho náhodou sledoval, protože Slovince to velmi pálí, že jo? Jsou ano. Přímo na hranicích s Itálií. Mimo jiné, málo kdo ví, tak i přímo na Istrii, kousek od toho místa, kde jsem byl ubytován, nebo kam každý rok jezdím, tak je ocelový plot dostatečně vysoký i s ostnatým drátem mezi Chorvatskem a Slovinskem, aby do Slovenska se nedostávali migranti. Je přes podstatnou část Istrie, i v hlubokých lesích. A zatím ty brány v tom plotě jsou otevřené, dá se jimi volně projít, ale je připraven ke spuštění, takže pan Salvini, když říkal, že bude dělat plot na hranicích se Slovinskem, tak to je zbytečné, to nemusí, to Slovinsko je schopno zastavit ten migrační tok. Nedělá to proto, že ten tlak ze strany Evropy je obrovský, ze strany teda vedení Evropské unie, já to považuji za, že samotné, abych to řekl takhle velmi slušně, že současná eurorepresentace, i ta, do které se ta stará převlékla, ta nová, tak je ve co nám to dělá tady tohle? Zatím nic, tady to slyšíme dobře. Jo, já jsem slyšel nějakou zinu. Tak ta současná eurorepresentace představuje největší bezpečnostní riziko, nejenom pro naši zemi. A říkali mě místní, že na těch přechodech, které já normálně používám, protože jezdím z té slovinské části Istrie do té chorvatské velmi často, tam jsou moc pěkné pláže i výlety do hor, opravdu to stojí za to. A že v letošním roce tam prudce narostl počet migrantů, kteří se dostávají do Chorvatska různě nákladňáky a přes Istrii se snaží dostat do Itálie, že tam podstatně ten tok imigrantů vzrostl a stává se z toho problém. Ale Slovinsko je připraveno ten problém řešit, v podstatě zastává názory většina lidí velmi podobné jako u nás. Prostě je to bezpečnostní problém pro Evropu a bude ho nutné řešit. A co říkáte na ten postoj Francie k té kapitánce Raketeové? Ne, no tak je potřeba si uvědomit, a já to vždycky zdůrazňuji, že ten střed je globální, on začíná už tím, co se děje ve Spojených státech. Tam je přece střed mezi legitimně ve volbách zvolenou prezidentskou administrativou a deep statem. Ano, ano. Ten střed je viditelný více, než byl kdykoliv v historii. Současná eurorepresentace je plně v rukou toho deep statu, ta je dosázena na základě vydírání a kdokoliv by jí vadil, tak je smeten tak, jako byl smeten horký kandidát na skutečného prezidenta, že jo, před Macronem to měl být bývalý šéf Evropské banky, které ho zdiskreditovali bezprecedním způsobem. Ano. Ukázalo se pak, že to byl celý podvod, ale prezidentem nebyl, tak se toho dosáhlo, tak tam dali panáka Macrona, zrovna tak, jako byla co by vydíratelná a manipulovatelná dosazená Merklová. Teď tu eurorepresentaci ještě v úzovkách vylepšili, nahradili ty odcházející. Opravdu to teda se jim podařilo. Podle mě ta současná eurorepresentace velmi rychle povede k tomu, že Evropská unie půjde do velkých politických turbulencí. A ta dosazená reprezentace německo-francouzská, tak dělá programovou destrukci Evropy. To snad
každý normální člověk vidí. Co jim nevyšlo, nepodařilo se jim do toho vtáhnout všechny země, čili tady dochází uvnitř těch zemí k určitému pnutí, snaží se prostě teďka zapojit nebo dosadit ty euroreprezentace, třeba jako je nynější slovenská prezidentka, rozšíří na další země, ono to moc nepomáhá, protože ti lidé celkem chápou, o co jde, tak se snaží teďka organizovat určité akce i ve velkém. No a to je ten střet, který dneska probíhá, jde prostě o přežití a já si myslím, že máme dost sil, abychom to přežití těch zemí u nás zabezpečili. Jenom tady poznámku, já jsem tady uvedl prvé špatné jméno. Daně za nemovitosti nenavrhla paní Maláčová z ČSSD, ale paní Schillerová, ministryně financí z ANO. Takže se omlouvám, byla to paní Schillerová, ale ono to je stejné. Ono většina těch obcí zatím se k tomu nějak moc nevyjadřovala, ale už jsem zaznamenal, že Praha by k tomu velmi ráda sáhla, k tomu zvyšování daní z nemovitostí. Ale vrátíme se k tomu, co jsme tady hovořili. Pane docente, naši přátelé z Německa, přátelé našeho rádia, tvrdí, že v německém tisku se uvádí zcela běžně, že Ursula von der Leyen zlikvidovala 4 ministerstva. Po jejím působení tam vždycky byl ohromný chaos. Naposledy to bylo ministerstvo obrany, kdy se jí podařilo za své působení totálně rozložit funkčnost Bundeswehru. A že zvolením nebo návrhem, protože to ještě není odsouhlasené Evropským parlamentem, ale návrhem na předsedu Evropské komise právě této dámy, takže by mohlo dojít k tomu, že by rozložila pátou organizaci, tedy i Evropskou unii. Jak to vidíte vy? Já to považuji za velmi pravděpodobné, ale nebude v tom sama. Je to, já jsem to komentoval článkem na svém blogu, kde jsem napsal kvalifikovaní slouhové došli. Ono, když někdo začne dělat politiku slouhování zlu, tak se musí zbavovat nejenom morálních zábran, ale i racionální reflexe. Takže ta další generace těch slouhů, pomerklovských slouhů, je skutečně o velký kus posunuta k větší, jak to nazvat, aby to bylo nežalovatelný, k většímu sebeuzavření se do toho pohledu toho prožívání věcí v té uzavřené skupině těch mocných. Mm-hmm. Oni nejsou schopni reflektovat, co se děje a samozřejmě, že z toho bude velký průšvih. Můžeme být rádi, že přece jenom u nás jsme na tom podstatně lépe, pokud se týká dokonce i té opozice demokratické, tak přece jenom jsme na tom podstatně lépe, než to, jak se personálně vyvíjí sestava euroreprezentace. To myslím, že horký kandidát na šéfa Evropské unie, na šéfku Evropské unie, tak myslím, že je dostatečný z tohoto. Někdo říkal, že Německo připravuje válku proti Rusku. Já jsem z reakcí na to, v jakém stavu je právě Bundeswehr zásluhou bývalé ministryně obrany, tak jsem řekl, že můžou tak připravit akorát plán Blablarosa. No, jinak zase mám informace z Německa přímo, kde se uvádí, že za působení paní Ursuly von der Leyen měl Bundeswehr pouze 2 schopná provozu vojenská letadla, stíhačky a ty se nedávno srazily. Já říkám, mám to přímo od lidí z Německa, takže je na předpoklad, že to bude podobně fungovat i v čele Evropské komise, ale... Ale byly vyřešeny genderové zákony. Ano, byly vyřešeny. Ano, byly vyřešeny genderové zákony. Pane docente, další věc. Tady jsou dokonce takzvané alternativy, které uváděly, že
tím, že evropská, teda Vyšehradská čtyřka zablokovala kandidaturu France Timmermanse na předsedu Evropské komise, takže udělala nám, Čechům, a vůbec Vyšehradské čtyřce, Čechům, Slovákům, Moravanům, Slezanům, medvědí službu, ale já osobně se takhle, ptám se vás, myslíte si, že na to, aby se Evropská unie začala rozkládat zevnitř, anebo se teda potom opravdu radikálně radikalizovala, je lepší, aby byla šéfkou Ursula von der Leyen, anebo kdyby tam byl tvrdák Franz Timmermans? No, já bych to ještě viděl trošku jinak. Rozhodně nikdy bych si nezahrával s myšlenkou, že čím hůř, tím líp. Vždycky je potřeba prosazovat to nejlepší řešení a ne sypat písek dokol. Takže ovšem otázka je, on byl neprůchodný. On tak byl kontroverzní, že byl neprůchodný. Ale připomeňme si ten vývoj hledání té nové euroreprezentace. Teď nejvíce horkým kandidátem byl před ještě několika, ne zas tak moc měsíci, tak byl ten knihovník německý. Weber. Že? To byl Schulz, který taky dělal velký lokte a který se cítil, že on to převezme, tu agendu evropskou. Ukázalo se, že na to nemá ani, že prostě ani jako slouha na to nemá, že není schopen tu situaci zvládat. Ale tím, že narychlo začal hledat novou euroreprezentaci, tak vlastně dali euroreprezentaci, která ještě horší, než kdyby to byla ta euroreprezentace Schulzů a jemu podobných lidí. To je prostě symptomem rozkladu každého systému a my si to pamatujeme přece. Byl udržovaný Brežněv co nejdýl a pak najednou to skončilo Černěnkama, ten systém. Ano, že jo? Ano. Po Husácích přišli Jakešové, nejenom u nás. Jo? Prostě ten systém se hroutil tím, že když zablokuje svoji reformovatelnost, když zablokuje svoji reformovatelnost, tak namísto více kvalifikovaných slouhů přicházejí stále méně a méně kvalifikovaní slouhové té moci a ten systém se prostě začne rozkládat neuvěřitelně rychle. My patrně prožíváme takovou to dobu. Já, když jsem hledal ty historické analogie, protože já jsem přesvědčen, že to, k čemu směřuje Evropa, bude připomínat ten přelom 11. a 12. století, boj o investituru, tak o přerozdělení pozic. Tady se budou vytvářet různá uskupení mezi státy, různé bloky, i křižmo uvnitř těch států. Užijeme si velmi zajímavou dobu. Je to příležitost pro mladé, aby chápali, o co jde. Já jim vždycky říkám, podívejte, mějte jakýkoliv názory startovní, ten člověk si má ten čumák namočit do těch, ale snažte se z toho vytěžit maximálně, jo? Maximálně pro sebe, snažte se učit z toho dění. Já si myslím, že vůbec není od věci to Leninovo učit se. Mimo jiné, to je zajímavá analogie. Teď mě někdo napadne, že používám zapovězený jméno, ale to přece bylo v době, kdy začala Rudá armáda vyhrávat na frontách a mladí se hlásili a chtěli dobývat svět, dělat světovou revoluci. S koňskýma trockého jízdama jet do Indie a podobně, že jo. A Lenin v tu dobu vystoupil na třetím sjezdu komsomolu a říkal, ne, jestli chceme udržet most, tak teďka je nejdůležitější učit se, protože vůbec není jednoduchý, aby se mladý člověk naučil učit se ze zkušeností a učit se všemu, co dosavadní poznání přineslo. Tak já říkám teďka mladým, tak buď to se necháte vtáhnout do hry a to může mít velmi negativní dopady jak pro vás, tak pro celou společnost, a nebo se budete učit
z toho dění, které je, a můžete se angažovat, jak chcete, na tom není vůbec nic špatného. Ostatně učit se z toho, co se děje, bez toho, aby se člověk angažoval, to prostě nejde, že jo, to je nutné. Z jiného soudku, teď už třikrát za sebou jsme viděli šéfku, nejmocnější ženu světa, jak je označovaná Angelou Merkelovou, která se při různých oficiálních ceremoniích roztřásla šíleným způsobem. Šlo to tak daleko, třikrát za sebou se to stalo, šlo to tak daleko, že při uvedení do funkce nové ministryně německé už raději seděli při té hymně, změnili nevídaným způsobem a poprvé v historii Německa změnili v podstatě ten ceremoniál. Ani Hitler ho nezměnil. A oni ho změnili. Jak vidíte ten stav Angely Merkelové, protože jako obvykle německý establishment tvrdí, že se nic neděje, že to je přepracování a já nevím, co ještě, ale tam je přece zvykem tajit emoce těch vůdců a těch politiků vrcholných. Jak vy to vidíte, to klepání se a to třesení se paní Merkelové? Myslíte si, že to opravdu nic není, nebo že to může znamenat chorobu? No tak jsou to projevy toho politbirovského typu, že jo, který známe, my přece nám pamatujeme tu dobu víc než o 30 let zpět, takže nás takové věci nepřekvapují. To za prvé. Za druhé, z toho by žádný slušný člověk neměl mít radost prostě spekulovat s tím a tak. Mně se to prostě nelíbí, když se to příliš rozmazává. Každý člověk má být také soudný, že když má nějaký problém, tak má dát přednost svému vlastnímu životu. Třeba i pro druhé, když ona je tedy bezdětná, ale normální člověk by dal třeba přednost být znoučaty nebo podobně, že jo, kdyby byl normální. A rozhodně nějakým způsobem rozmazávat to není košer, bych řekl přímo. Ovšem, samozřejmě tady je potřeba vidět zase ten dvojmetr, jakým způsobem legendy o tom, že Zema nemá oko, nohu a já nevím co všechno, že jo, přímo ta potměšilá radost z každého a ty výzvy přímo, abych cípl nebo ano, podobně. Ano. A tady zase tohle přecházení, no tak normální člověk si musí dávat pozor na jednu věc. Jakmile vnitřně začne používat dvojí metr, ať je na té nebo na oné straně, tak se začne zapouzdrovat, začne obhajovat lumpárny jedné strany a začne kryt lumpárny druhé strany. To je strašně nebezpečné a z toho se fatálně hloupne. Tím, že Evropská unie vsadila na dvojí metr a na slouhy a na nereformovatelnost, tak se dostala do té situace, kdy prostě chybějí lidi a když bude jedny tupce nahrazovat ještě většíma tupcama. A je to fatální, my se na tohle musíme připravit a teď říkám my, já myslím, že já jsem furt fanda z toho středounijního prostoru, já si myslím, že u nás na tom modrým Dunaji, a když řeknu u nás na modrým Dunaji, tak to mám na mysli od Jadranu až k Baltu, že tady je přece jenom ten základ zdravější, že my jsme tomu Turkovi prostě čelili my tu zkušenost s tím, že mohou žít různá vyznání spolu, ale současně je potřeba bránit ty základy států vždycky, které se opírají o tu historickou kontinuitu a tradici, tak my tu zkušenost prostě máme mnohem větší, než má zbytek Evropy, který také mnohokrát historicky selhal. Konec konců přece války v Evropě nevzešly ze středounijního prostoru, i když teda samozřejmě starého Procházky k tomu hodně zneužili, ale bylo to pod tlakem sil, které to bylo to v té době oslabení toho Rakouska-Uherska, bylo to pod tlakem sil zvenku. Víme, kdo stál, že jo? Jaké finanční kruhy stály za první světovou válku. Takže já věřím tomu našemu středounijnímu prostoru a jsem přesvědčen, že my jsme schopni té historické zkušenosti, té tradice využít k tomu, abychom tu pozitivní roli v té Evropě sehráli. Víte, já mám trochu strach, já mám naprosto stejný názor jako vy. A to už jako další dobu, protože stvrdím přesně v intencích slov Marine Le Pen,
která už si před 2 lety prohlásila, že jestliže má někdo zachránit evropskou civilizaci, tak v současné době to je střední a východní Evropa. A to měla na mysli tedy ten sedounijní, vy to máte krásný terminus technicus, austrijský, bývalý austrijský prostor. Ale tam se vás, pane docente, nemyslíte si, že teď bude slovenská prezidentka, která je loutka Söröse, že bude házet do toho jednání V4, ke kterému by se mohlo připojit Rakousko, ale nejenom Rakousko, ale i Itálie, že do toho bude házet vidle? Ona už se totiž tak vyjadřuje. Samozřejmě, ale zase já si myslím, že ona se hraje velmi pozitivní roli v osvětě Slováku, aby pochopili, jak současné mechanismy moci fungují. Jen ji nechme. Jenomže možná, že to bude tak tragické, jako to je ve Francii. Francouzi nechtěli zvolit Marine Le Pen prezidentku, protože jim oznámila, že pokud by se stala prezidentkou, usilovala by o nejdřív duální měnu a potom o přechod opět na francouzský frank právě kvůli ekonomice. No a tím dala do ruky nebo do plachet vítr těm Rothschildům a jejich slouhovi Macronovi, který začali tvrdit, že by připravila střední vrstvu o naspořené peníze a tak dále, a ona prohrála. Teď po roce nebo a něco Francouzi protestují už přes půl roku a vidí, že udělali tragickou chybu. Ale nemůže ta tragická chyba nastat i u těch Slováků? No, já si myslím, že ona se hraje velmi důležitou pozitivní roli v osvětě Slovenska. Vezměme si návštěvu do Maďarska. Myslíte, že se jí podařilo oslabit pozice Orbána? No to ne. A nebo že si Maďaři z toho odnesli odpověď na otázku, s kým spolupracovat a to, jak je to vlastně s tou genderovou problematikou. Jo? Já si myslím, že ona tam sehrála v tom Maďarsku krásnou osvětu, že ta její mise byla velmi úspěšná z hlediska toho vývoje názoru, protože co je největší potenciál každé země? To, jak se její občané naučí číst, o co jde, jak se to naučí číst společně, jak se to naučí mezi sebou si vzájemně sdělovat a jak chápou, o co jde. To je největší potenciál každé země. A všimněte si, že ty nástroje manipulace selhávají. No, selhávají, ano, protože se neustále rodí další a další odpůrci, řekl bych. Ale na druhou stranu ona prohlásila, a bude to na jejím podpisu, protože my víme, že těch sluníčkářů, politiků na Slovensku je stejně tolik jako u nás. A jestliže tady prezident Zeman, náš prezident Zeman, prohlásil, že je zbytečné se bavit o podepisování Istanbulské úmluvy, protože všechny atributy této úmluvy máme obsažené v našem zákonodárství a také to spadlo pod stůl, zatím se o tom vůbec nehovoří, tak Slováci jako jediný stát a první stát Evropské unie odmítli jednou proždy Istanbulskou úmluvu podepsat. A na druhou stranu tam teď mají prezidentku, která se tam prohlásila ústy své mluvčí, že Slovensko by uživilo několik set tisíc migrantů. Tak jak si to máme vysvětlovat? No tak podívejte, u nás nehrozí to, že by došlo k takovému otevření bran jako v Německu. Německo bude mít podle mě velmi brzo velké problémy a myslím, že to bude i určitý impuls pro ty evropské země, které nedělali tak, a teďka nevím, jak to nazvat, jo? Ono by se dalo říct hloupou politiku, ale
ona byla indoktrinovaná, ta politika, jo? To Německo bylo odsouzeno k tomu, aby prošlo, aby otevřelo ty brány v Evropě. Já si myslím, že příklad Německa bude velmi brzo natolik zřetelný, že většina ostatních států se zachová mnohem racionálněji, včetně Rakouska, ale včetně třeba i některých států v Německu. Ano, my musíme poznat, máte na mysli určitě Bavorsko, které je velice kritické. No a Sasko, které je také Sasko. Náš ano, historický velmi blízký partner. Já jsem kdysi řekl, že Frau Merkel se podaří rozložit nejenom EU, k čemuž skutečně dala velmi, jak bych řekl, dobrý základ, ale že se jí podaří rozložit i Bundes. A myslím si, že to, co jsem asi před 5 lety řekl, takže zatím pokračuje, že se naplňuje. Jdeme prostě skutečně do velkých turbulencí, pokud se týká Evropy, a musíme tady hledat své spojence a nějaká Čaputová v tom nesehraje žádnou roli v narušení těch přirozených historických vztahů. A to si může oblíkat i ve vestu maďarské grovky z doby Rakouska, Uherska po vyrovnání, aby zapůsobila, a ono to stejně nepomůže. Ano, krásný postřeh, všimnul jste si, já jsem si taky všimnul, že se tam v podstatě snažila vlísávat do maďarského podvědomí tím, že si vzala ten oblek. Zeptám se ještě na další věc. Já jsem, na váš názor, už jsem zaznamenal, protože máme v Německu přátelé a posluchače, Čechy, že dokonce se začínají ve východním Německu objevovat první takové vlaštovky toho, že by bylo možná lepší, kdyby se zase východní oblasti Německa od toho západního oddělili. Vidíte to reálné, protože ty snahy určité jsou tam určité skupiny lidí, které to prosazují. Já to jako reálně nevidím, ale ptám se na váš odbornější názor. No, to je velmi složité. Německo prochází složitým vývojem. Tam je ta levice ještě víc sluníčkářská než u nás. Já jsem zrovna nedávno procházel pěšky od Cvikova až po Lipsko německém a mluvil jsem s lidma, protože se rád bavím s lidma, procházel jsem i čtvrti už přímo v Lipsku, která je celá anarchistická nebo taková sluníčkářská, tam jsou celé bloky, které jsou ovládány skvotery. Já si myslím, že Německo je, bych to řekl, působí zmateně dost. Na to, jak to byl kdysi racionální stát, jakou pozornost věnoval racionální kultuře, tak v současné době s tím hledání vlastní identity má velké problémy. Aspoň to tak na mě působilo, i pokud také diskutuji i v oficiálních různých setkáních s lidmi z Německa, tak oni se teprve hledají. My bychom měli využít toho, že přece jenom pořád si myslím, že při všech těch problémech, které máme, tak Česká republika je velmi věrným dědicem toho evropského intelektuálního bohatství, které má jako jeden ze svých vrcholů třeba i tu klasickou německou filozofii toho Kanta, toho Hegla, tak my bychom se k tomu měli neustále vracet a vracet do té Evropy tu její tradici, ze které vyrostla. No ale tady se právě díky Evropské unii a její politice dělá všechno pro to, aby se toto intelektuální dědictví Evropy by se co nejvíce pošlapalo a aby se sem nasunulo co nejvíc lidí, kterým jsou nějaké tradice evropské kultury šumafu, který tady jdou jenom za jedním nebo dvěma cíly. Mít se dobře a v podstatě ničit, na co přijdou. Mám teď na mysli. No a teď je o to vhodným způsobem umět komunikovat zejména s tou mladou generací. Já jsem si to uvědomil mimo jiné dneska, když jsem ráno si přečetl rozhovor s
paní Šichtařovou, matkou 6 dětí, to ji závidím teda, jo, která byla odměněna těmto alternativní novinářskou cenou Kameriovou letos. Myslím, že dokonce laudát si očetl Mirek Ševčík přímo, bývalý děkan 5. fakulty, tak jsem si říkal, to se teda už vytváří spojenectví, jo? Petr Žantovský, Šichtařová, Míra Ševčík a spousta zajímavých dalších lidí tam byla z té intelektuální levice. A ona dneska, nebo včera uveřejnila rozhovor velmi obsáhlý pro Parlamentní listy a jako to nejdůležitější v závěru říká, že nejdůležitější je učit ve škole kritické myšlení, aby pro děti bylo a potom pro mládež a dospělou mládež skoro už, aby bylo naprosto samozřejmé, že vždycky, když slyším nějaký názor, musím si představit alternativu toho názoru a porovnat ten názor a argumentaci ve prospěch toho názoru s argumentací ve prospěch té alternativy, abych to považoval za naprostou samozřejmost každodenního žití. Toto by školy měly vychovávat od mateřské školy až po vysokou. Ona se k tomu hlásí a já jí jsem napsal, že trefila hřebiček na hlavičku. No, zaznamenal jsem na to neuvěřitelně vzteklé reakce řady lidí, kteří, jo, na mě je nasazeno asi 10 lidí, kteří cokoliv napíšu, tak na mém blogu hnedka mě začnou kádrovat a začnou to spochybňovat, převracet. Tak mě překvapilo, jak celkem jakoby samozřejmá pro mě zmínka o tom, že jde o kritické myšlení, o schopnost myslet v alternativách, jakou vyvolala bouřlivou reakci ze strany těch lidí, kteří prostě nechtějí, aby lidé přemýšleli. Tak je to potřeba právě velmi citlivě i z pozic, dejme tomu náš starších, našim potomkům, jednak jen přímým, tak obě generaci, protože to už jsou taky velký děcka konec konců, tak jim co nejcitlivěji říkat, proboha, nemusíme se na všem shodnout, můžete mít jiný názor, můžete za ten názor bojovat, ale jednu věc, snažte se kriticky přemýšlet, snažte se uvažovat o alternativách a snažte se učit z toho, co vidíte před očima. Neutvrzujte se v pravdě tím, že se uzavřete do skupiny lidí, která si bude dokazovat, že mají pravdu a nebude chtět slyšet nic jiného. To je cesta do pekel. A to musíme umět vhodným způsobem, trpělivě, neustále říkat. A to je, v tom je ta nejúčinnější zbraň obrany proti tomu zlu. Někdy netrpělivost těch nás starších lidí, těm mladým, jejich podcenění a tak dále, tak vyvolává potom reakce, že se sami divíme. Ne, chce to obrovskou trpělivost, obrovskou pokoru před mladými lidmi, ale také se jim neustále věnovat. Já bych chtěl tady ještě další otázky, co se týče těchto témat, především školství, protože jste vysokoškolský pedagog, ale protože už se nám blíží 20. hodina, tak bychom to nestihli, tak se vás na závěr zeptám úplně z jiného ranku, než budeme, poslechneme si nějakou písničku. Chystáte se ještě letos o prázdninách někam ven na dovolenou? Vím, že rád cestujete. No jo, přiznám se, že jo. Já jsem to v mládí podcenil. Když jsem stál v Oděse, tak jsem mohl jen na Krym v podstatě za pár korun a bez problému. A jsem si říkal, no tam budu moct jet vždycky. A já se na Krym už asi nikdy nepodívám, což mě třeba hrozně mrzí. Z Oděsy na Krym je to kousíček, rozumíte? Tak teď, tehdy jsem si myslel, že je potřeba studovat. Teď si toho užívám více, takže se chystám do Rakouska, do hor. Chystám se na Slovensko, protože mám manželku ze Slovenska a máme tam chatu a mám ten slovenský ráj velmi rád. A pak na konferenci do Bulharska, tam se sejde vždycky výborná parta lidí, už tam jde asi po 8 a vždycky si přinesou tam nesmírně cenné poznatky, jak to chodí ve světě. Tam chodí lidé z celého světa, z Ameriky, z Izraele, z Indonésie, z Ruska a krásně si tam vyměníme názory na nejrůznější témata a pak ještě, jestli to vyjde, tak ještě i do Sardinie bych se mohl podívat. Takže vám přeju, aby se zaprvé vám ty vaše plány naplnily
A teď vám přeju, abyste si do 4:15 dal něco dobrýho, třeba kafíčko, protože ve 4:15 se zase uslyšíme, nezůstaňte připojený, abychom to nemuseli navazovat. No a my si teď dáme 4 hodinky písniček a potom budeme pokračovat. A vy, vážení přátelé, můžete už teď psát dotazy na SMS-kami na telefon 731 720 756. Jinak je uveden tento telefon do studia Beta na našich stránkách pro ty, kteří to neznají a nestačili si to zapsat. A přímo od 4:15 budete moci volat přímo do vysílání bez jakékoliv cenzury před telefonování, tak jak zavoláte a vezmu vás, tak budete ve vysílání. Pane docente, za 4 hodinky naslyšenou. Těším se. Já volám pana docenta Radima Valenčíka, slyšíme se. Je v plné pohotovosti. Takže ještě jednou, pane docente, dobrý večer. Teď, dobrý večer. Než dám prostor divákům, nebo pardon, posluchačům, tak bych chtěl slyšet váš názor na informaci, kterou jsem teďka před chvilky dostal. Jedná se o Českou televizi. Příklad poslední cenzury. Včera byl v ČT rozhovor s panem Gottem, ten měl 80. V jedné části rozhovoru děkuje za přání, které dostal, a zmínil i přání od pana prezidenta. Část ho tam přečetl, pak prohlásil, ať žije pan prezident, děkuji. Pokud se podíváte na přepis rozhovoru na stránky České televize, tuto větu tam nenaleznete. Kdyby se pan Gott do pana prezidenta opřel, případně chválil pana Drahoše a jemu podobné inteligenty, to by tam výše zmíněná věta jistě zůstala. Ještě by tomu možná věnovali celovečerní reportáž. Tak co tomu říkáte, pane docente, že takhle cenzuruje Česká televize, kterou si my všichni platíme? No, já to považuji za typický příklad toho, jak selhává to, co odvádíme do toho systému veřejných financí. Pokud si vzpomínám, tak jsme dnešní rozhovor začínali tou fajtovou fintou, ano. Jak se dá rozkrádat tyhle prostředky. Když ta televize rozkrádá stejným způsobem, ne náhodou se fajtovi dostal okamžitě takové podpory. Ne náhodou okamžitě se organizovala podpora i ze zahraničí od lidí, kteří vůbec nechápali, o co jde. A já si myslím, že by se jedna z věcí, kterou by bylo potřeba řešit, tak je prostě, jestliže veřejnost nemá kontrolu nad veřejnoprávními médii, jestliže veřejnoprávní média zcela zřetelně dělají politiku dvojího metru, doložitelně, tak by veřejnost neměla dávat finanční prostředky. Mně to připomíná, ve středově to bylo tak, že když byl někdo odsouzený, aby ho popravil kat, tak si musel toho kata zaplatit. No, já to považuji za něco perverzního, absurdního. Proč bychom si toho, kdo blbne lidem hlavu, když to řeknu takhle, kdo se snaží držet v ideové podobě, tak proč bychom si ještě měli platit? Že? To je nějaký divný. A opět byl návrh SPD, který samozřejmě neprošel, aby Česká televize změnila statut na rozpočtovou organizaci placenou ze státního rozpočtu z našich daní, které by se mohly o tu částku zvýšit, ale hlavně, aby tam měl přístup Nejvyšší kontrolní úřad, který teď do České televize a Českého rozhlasu přístup nemá. To přece není vůbec normální, tohle, pane docente. Ano, to je selhávání celého systému, když už se vytváří dokonce zábrany tomu, aby mohla fungovat kontrola veřejných financí. Jestliže je tady nějaký úřad, který má kontrolovat veřejné finance, tak všechno, co musíme povinně ze zákona platit, by mělo podléhat tomuto úřadu. Jestliže ne, tak už se předem připravuje to, že vznikne takováto vyboulenina, takováto zrůdnost. Mnohem lepší by ovšem bylo asignační princip, to znamená, že zdaní určité procento bychom měli věnovat na oblast médií a každý by si mohl vybrat, kam jeho peníze půjdou. Zda
ČT nebo na Primu nebo na jiný televizní kanál. To by mělo být v pravomoci toho, kdo ty peníze odvádí. Ano, ale zase na druhou stranu, já jsem o tom hovořil s několika, nebo řeknu, větší skupinou lidí nebo různými známými a oni říkají, no ale to je přesně ono. Já Českou televizi nesleduji, je to náš případ, my Českou televizi taky nesledujeme, ale musíme platit tady u nás v rodině televizní poplatek, protože máme satelit, který platíme zvlášť. A díváme se na satelitní třeba přírodní filmy a tak dále, National Geographic nebo History Channel a tak dále, ale abychom měli možnost sledovat satelit, musíme platit i Českou televizi. Takže je to všechno. A to navíc, co říkáte tomu, že pan ředitel Dvořák plédoval mezi poslanci za to, aby platil každý poplatek, byť by neměl televizi. Protože tu možnost prý by měl, kdyby chtěl. Tak aby se to udělalo plošně a všichni lidé by museli platit poplatky České televize. No, to je trošku jiný problém. Já si myslím, že mnohem lepší by bylo, že televize, která splní nějaké podmínky, bude mít nějaké procento vzdělávacích, nějaké procento takových pořadů, bude spadat pod činnost rady, která bude posuzovat tento typ médií, bude mít nějakým způsobem omezenou reklamu. Takže televize, která splní tyto podmínky, tak bude dostávat, bude dofinancována, kromě z těch omezených reklam, bude dofinancována z veřejných prostředků, ale občan bude mít právo určit, kterému z těch kanálů ty jeho prostředky půjdou. To bych považoval za mnohem čistší řešení. Čili u televizí a rozhlasových vysílání by měl být asignační princip. Ale je ho prosadit v současném složení sněmovny a senátu. To je opravdu problém. Dopadnou volby nějaký další nějak. No právě, musí dopadnout volby. Mám tady dotaz přímo na vás. Poslala nám ho paní posluchačka Martina. Pane docente, dobrý večer. Co říkáte tomu, že se uvažuje o tom, že by u maturit nebyly zkoušky z matematiky? Já si dovolím na toto odpovědět přece jenom trochu šířej, protože to mám za zásadní otázku. Ano, je to zásadní otázka. Já když mluvím s některými svými přáteli z Ruska, tak protože já rád škádlím, rád provokuju, tak vždycky říkám, víte, kdo byl nejlepší ruský car? A oni teda, jestli Petr Veliký nebo Ivan Hrozný, a říkám ne. Jekaterina druhá, že jo, Katrin. Má dva problémy, jednak je to ženská, no s tím se nedá nic dělat, tam se musím smířit i já s tím, a jednak Němka. Ano, Kateřina Veliká byla Němka, ano. A její nejvýznamnější počin, ona se hrála v mnohonásobně pozitivní roli, také ne náhodou má těch 12 mužů u nohou, že jo? Když přijete do Petrohradu, do San Pítěru, tak v tom parku je pomník, kde má u nohou má Lomonosová a Potěmkina a Suvorová, další už si teďka nespomínám, jo? Ale 12 skutečně excelentních mužů, kterým dala prostor, aby předvedli, co umí, myslím hlavně v ekonomice, v politice a podobně. Tak ale ona nejvýznamnější věc, kterou dělala, ten muž tam zrovna teda není u toho podstavce, tak bylo, že pozvala do Ruska jednou z největších matematiků všech dob, tehdy už stárnoucího a ztrácejícího zrak Eulera. My ho známe jako Eulerovo číslo. Pozor, Eulerovo číslo, myslím, matematický číslo, ano, že? Ano. Ne cirkusový nebo ještě jiný. Ne. Základ přirozeného logaritmu. A on se pustil jednak do toho, že vybudoval Akademii věd s pomocí Lomonosova a jednak hlavně, to už měl jenom zbytky zraku,
vybudoval celý systém matematického vzdělávání. Kdyby Rusko nemělo, Eulera nemělo tuto obrovskou revoluci z matematického vzdělání, tak už by dneska neexistovalo, tak už by si ho rozparcelovali a nebo by to byl bezvýznamný stát. Rozšíření matematiky do hlav lidí je přímo úměrné tomu nejvýznamnějšímu potenciálu. V matematice se totiž nedá nic odšvindlovat. Tam buď to spočítám, nebo nespočítám, nebo tu větu matematickou dokážu, nebo ne. Když někdo řekne, no já mám umělecký vlohy, pro boha, matematika má svoji obrovskou krásu. Samozřejmě jsou lidé, kteří z důvodu určitých asymetrií, kterými příroda obdařuje každého z nás, tak mají s matematikou určitý problém, ale já tvrdím, že 90% lidí, když se jim matematika dobře vysvětlí, kteří si myslí, že třeba matematiku neumí, tak v ní najdou zalíbení a ta matematika jejich myšlení posune obrovský kus dál. Ona vede k sebekritičnosti, ke schopnosti reflexe, ke schopnosti zobecňovat, ke schopnosti si ukládat informace i ke schopnosti komunikovat, ke schopnosti být poctivý a důsledný vůči sobě. Kdokoliv útočí na matematiku, útočí na samotné základy národa, které umožňují přežití národa. Takže co říkáte na to, na ty úvahy, že by se matematika jako maturitní předmět zrušila? Já si myslím, že tyto úvahy, že vůbec existují, tak to je svědectvím toho, jak funguje systém obsazování politických funkcí. Já jsem o tom před několika lety napsal analýzu a tvrdím, že to tak funguje, že ty institucionální reprezentace jednotlivých zemí jsou obsazovány lidmi, kteří na sebe něco navzájem ví, jo? Že to jsou, já jsem to nazval, že je to produktem struktur založených na vzájemném krytí porušování obecně přijatých zásad. Mimo jiné, ta fajtová kauza, kterou jsme začali, o tom svědčí, proto měl okamžitě takovou podporu moutnou, že jo? Mm-hmm. Oni vyčítají Staňkovi, který do toho vstoupil, aniž by tušil, jak ten systém funguje, to, že chtěl odstranit evidentní sviňárnu, ale všichni ti, kteří jsou produktem toho systému vytvářeného na základě struktur založených na vzájemném krytí porušování obecně přijatých zásad, no tak takhle to funguje. A tito lidé samozřejmě nemají žádný ani morální, ani racionální etos. To jsou lidé, kteří jsou, oni jsou to vlastně chudáci. Ale myslíš, že mají obrovskou moc a můžou ji používat a instinktivně v matematice, která je bezprostředně spjata s poctivým myšlením, tak v ní vidí svého nepřítele. Takže proto to budou prosazovat. Proto je právě matematiku potřeba chránit. Ano. Tak já patřím právě k těm lidem, kterým šli lepší nebo líp, šli řeči než matematika, nicméně to tehdy za nás ještě byla napsána naprosto nemyslitelná věc, že by se s ní nemělo zkoušet umět umaturit. A brali jsme to jako konstantu. A teďka nevím, proč se to začalo dělat. Ale pane docente, zeptám se já teďka. Co říkáte na to, jakou máme teď úroveň našeho školství a jaká podle vás je úroveň vzdělanosti lidí, kteří absolvují střední a vysoké školy. Já když vidím některé ty humanitární obory a práce, které jsou tam doktorantské, bakalářské, magisterské, tak mě obchází hrůza. No, bohužel probíhá určitý proces, kdy každý rok přichází na vysoké školy lidé, kteří jsou hůře připraveni. Je to jedno z bezpečnostních rizik naší země. Proč? Nedocenění učitelů. Učitelé jsou strašně konformní, oni se bojí. Oni mají malý platy, ale bojí se, že přijdou i o ně.
nevychovávají se děti právě k tomu kritickému myšlení, ne? Neformulují se jim věci v alternativách. Já měl to obrovské štěstí, že jsem přišel na Gimpl v 68. a tam bylo naprosto samozřejmé, že pedagog v každém předmětu řekl, tak toto se říká, jaká je alternativa. A jak by to bylo, kdyby to bylo jinak, a teďka argumentujete pro jedno nebo pro druhé. Já se obávám, že takto bohužel ta výuka neprobíhá a že ty děti a mládež ani nemají to zrcadlo právě té matematiky, ve které by věděli. Ona je skutečně kritériem poctivosti toho, jak se kdo učil. A jestliže toto vyřadím z procesu vzdělání, no tak potom to vzdělání opravdu ztrácí na své váze. No tady bude obrovský prostor pro nápravu, až se začnou problémy řešit. Doufám, že ti, co to budou dělat, tak nezapomenou právě na tu matematiku a právě na kvalitní vzdělání. Tak o tom se hodně, hodně volá. Dokonce tady mám pořad s učitelkami středních škol, pravda, tak, které na to a volají nám do pořadu, tak ty na to hodně, hodně apelují a já doufám, že k tomu jednou, k té reformě školství dojde. Ale mám tady jinou otázku, která souvisí s tou historií, kterou se vzpomněl. Ptá se Jaroslav ze středních Čech. Dobrý večer, pánové. Pane docente, co říkáte na to, jak se teď kroutí a ohýbá historie? Já jsem si nedávno přečetl, že bitva u Prochorovky za druhé světové války byl mýtus. Že není pravda, že to vyhrála sovětská armáda, ale že to de facto vyhráli Němci. Tak, co tomu říkáte? A kam postoupili od té Prochorovky a od Kurska? Až do Berlína postoupili. Až do Berlína. Až do Berlína, no. Já k tomu nemám co dodat. Samozřejmě, že taky je potřeba vidět, že tam Německo nasadilo tehdy, že oni měli Tigry a Pantery, já vždycky zapomenu, já si je vždycky pletu, jo. Jedny už uměli ty T-34 prostřelit, na ty druhé ještě neměli. Na Tigry neměli. Cože? Na Tigry neměli. Na Tigry neměli. Samozřejmě a tam narychlo dovezli, první ještě nebyli úplně odzkoušeny, spousta se jich ani nerozdílo, zase odváželi z fronty. Tam je hlavně, já jsem náhodou ten článek četl, zdůvodňovat to dobovejma leteckýma záběrama pořízenýma k určitému datu, tak je nesmysl, protože oni samozřejmě ty tanky poškozené stahovali hnedka zpátky. Ale ještě asi takhle bych to řekl, srovnávat masově vyráběnou T-34, že jo, která měla, když bych to přepočítal třeba na náklady práce, tak byla desetina až dvacetina toho německého tanku. No tak také podle toho oni v tom boji obstáli či neobstáli. Ta bitva u Prochorovky byla nesmírně zajímavá tím, že tam do sebe narazili tak velké tankové síly, že si dokonce vyřizovali osádky těch tanků mezi sebou. Ano. Po sobě střelili z pistole, protože oni se dostali do terénu, kde nebyli kryty pěchotou. Jo? Tam ta bitva je zajímavá z řady aspektů. Já nejsem odborník na tady tohle, ale vždycky se říkalo, že podobná bitva se potom vedla na Sinaji a tam zase vyhrála izraelská armáda, že? A porazila ruské tanky, tam je to pravda. Tam dokonce se říkal ten krásný vtip, proč prohráli tu červnovou válku tehdy, myslím ve 73., jestli se nepletu. To víte, proč ji prohráli, nebo nevíte? Takhle prohráli to arabské, zejména Egypt a ostatní arabské země to prohráli proto, že se nechali zaskočit. Měli sovětský poradce, oni zvolili osvědčenou taktiku pustit nepřítele hluboko do týla a počkat, až přijde zima. Ano. To byl takový dobový fórek, ale tam se svedla snad srovnatelná tanková bitva, ale obecně byla uznáváno, že u té Prochorovky byla, když třeba jeden z těch argumentů té německé propagandy, že tam měli pár tanků, tak oni budou plánovat prolomení sovětské fronty
s takovýmto počtem tanků, který uvádějí, jo, když to je, jako, rozumíte, to už samo o sobě je nonsens. A doporučení, aby odstranili památník, já považuji už za úplně něco, co je mimo mísu. Ta bitva byla velká, samozřejmě, kdyby se to vzalo v přepočtu, tak patrně bylo mnohem více sovětských tanků, těch T-34 především, které tam byly masově nasazeny, bylo zlikvidováno než německých, to je dáno prostě rozdílnou kategorií těch tanků. Ale víme všichni, jak operace u Kurska dopadla, kolik bylo zajatých Němců třeba u města Orel, že jo? Ano, a jak rychle se potom přes Bělorusko dostala sovětská armáda do Berlína, to taky bude jsme revidovat, tak jako to já považuji za prostě součást prostě revize historie. Ano, přesně tak, ale oni se o to snaží, protože pojďme ještě dále do historie. Já jsem se, co říkáte tomu, než zase přečtu další SMSku, co říkáte, pane docente, tomu, že jsem četl názor, že ti bratři Konstantin a Metoděj dělali přesně to samé, co dělají dnešní muslimové v Evropě, tedy nutí Evropanům přijmout islám, podřízit se islámu, kdežto Konstantin a Metoděj nutili přijímat na Velké Moravě křesťanství. I takovýto názor jsem četl, že v podstatě Konstantin a Metoděj byli stejní agresoři, jako jsou muslimové v Evropě. No tak díky nim máme od té doby už systematicky dochované písemné památky široce rozšířené, že v podstatě spolu s tou jejich misí šlo rozšíření písemného textu do nejenom pro pár vyvolených, ale do všech regionů. To za prvé, za druhé, to křesťanství tady už bylo v poměrně pokročilém stavu. Ano, ano. Přece první stavební zděná křesťanská památka, myslím tím kostelík svaté Ježíško, to je takový krásný jméno ženský má, to byl u přechodu přes řeku Moravu v kousek od Haliče, tam shodou okolností v rodišti Masaryka, že jo, tam je ten krásný kostelík svaté Markéty, že jo, tak on byl přímo na přechodu, protože tam byl nesmírně bahnitý terén a ty přechody přes řeku Moravu, ty, kde se dala přebrodit, tak jich nebylo moc a on tam signalizoval, byl vlastně postavený tak, aby se dalo přes ty bažiny přejít až do toho prvního slovanského osídlení tam, dělali tam dobrý víno, jo, Mikulšice, že jo, tak ten byl dávno před příchodem. To křesťanství tady už začínalo a v podstatě ta jejich mise byla univerzalizovat ho tady, napojit ho na ty nejmodernější trendy, dalo by se říct, vytvořit z něho celostátní systém a spojit ho zejména s písemnou kulturou, která znamenala kulturní vzestup. Já vůbec nemám nic proti arabské kultuře, konec konců používáme arabské číslice, které jsou mnohem modernější, než byly tehdejší římské číslice. Nesmíme také zapomínat, že první tři velké univerzity vznikly ve středoazijských republikách v podstatě v arabském světě, že jo, v Čijavě, v Buchaře a v Samarkandu, na hedvábné stezce, odkud se po hedvábné stezce potom šířili do Iráku a přes severní Afriku se šířili do tehdy Maury ovládaného Španělska a teprve, jo, teprve odsud se šířili k nám do Evropy. Takže v určitých dobách i ta mise arabského světa v oblasti vzdělanosti byla velmi významná. Když jsme mluvili o matematice, tak algebra, to je arabský pojem, že jo, tak jako alkohol mimo jiné také pochází z arabštiny, že jo. Ale tím chci říct, že jde o to, zda to i náboženství, který prostřednictvím kterého se může šířit kultura, vede k tomu, aby se rozšířila
vzdělanost na tom území, kam vstupuje, nebo naopak vede k tomu, aby se narušila ta vzdělanost. Dneska si nemyslím, že to, co se požaduje, takže by v něčem příliš té Evropě prospívalo. To by asi neprospívalo, protože to je úplně něco jiného, než byl ten první středověký islám. Tady mám dotaz. Tak ČSSD zůstává ve vládě. To je radost. Proč jim Babiš tak leze do zadku? Je to pidi strana a diktuje si, ptá se Ivana. No to je ta mnohem širší hra. Babiš potřebuje mít fíkový list, aby nebylo příliš vidět jeho holé ohamby a momentálně SPD by ho mohlo v těch mezinárodních interpretacích trošku difamovat. Možná, že už by dal i dneska přednost tomu mít s partnery, kteří by na něho, ale ještě takhle to řeknu. Tam je potřeba vidět celou tu historii. Babiš byl znechucen tím, jak se rozbujela korupce u nás a že musí Dalíkovi platit už miliardy. Jo? Do desítek milionů to ještě pro něho bylo únosné pro realizaci jeho projektu. Ale když už měl platit miliardy, tak se sloví, že tady se nedá podnikat, tak šel přímo do politiky. Nevím, jestli si tehdy uvědomil, že ho čeká jízda na tygru, na něm jede do dneška, a že ho čeká i to, že si bude muset říct od podporu z dola. On musí občas vyhovět té politice vzdoru vůči globální moci, jakkoliv je tato u nás pociťována, uvědomována pouze spíš v takových těch nepřímých formách. Takže on se opřel o hlas lidu. Tím také nejvíc vadí. Babiš přece nevadí tím, že vlastní část médií, které stejně nemá pod kontrolou, nebo že má majetek, nebo podobně. Babiš vadí tím, že lidé na něho mají vliv, protože on se musí opírat o jejich podporu. Tím nejvíc vadí Babiš. To je to, čím on se dopustil toho zločinu v té současné Evropě, tak jak jsou v ní rozdány karty. A teďka dělá tuto politiku a musí lavírovat. Babiš není hůz, Babiš není vůdce lidového povstání, Babiš je prostě podnikatel, který plave mezi proudy. A potřebuje prostě sociální demokracii, která v podstatě se dostala do podle mě bezvýchodné situace z hlediska vývoje té tradice v návaznosti na historii a velmi pochybuji, že má ještě v této podobě nějakou a zejména s touto reprezentací nějakou budoucnost, tak on ji používá jako obyčejný fíkový list a přímo z jeho strany nemůže vzejít iniciativa, tak nahradím sociální demokracii SPD, protože ta SPD má přesně tu psí hlavu té Le Pen, přesně má tu psí hlavu té německé, že jo, a o podporu takových sil on si nemůže říct, navíc ty síly nedopadly v těch evropských volbách zase tak, aby mohl si dovolit hrát politiku německé AfD, aby si mohl hrát politiku otevřeného vzdoru. Tak musí dál lavírovat, tak lavíruje. Za něho to může říct Zeman, který řekne, no tak co, tak vymění sociální demokracii za SPD, a nic se tak hroznoho nestane, protože na řadu věcí ta SPD má, dejme tomu, kvalifikovanější názor, než má sociální demokracie. Uvedu jeden příklad tady, mimo jiné, o kterém se moc nepsalo, ale SPD měla nesmírně kvalifikovanou diskuzi o reformě penzijního systému, kde byli třeba i zástupci Národní rozpočtové rady, a kde byly dány konkrétní odpovědi, jak stabilizovat průběžný systém, zdůrazňuji průběžný systém, na libovolně dlouhou dobu dopředu. SPD má v některých věcech mnohem modernější a věcnější program, ale zase má nějakou psí hlavu, kterou ji nasazují evropská média, s tím musí Babiš také počítat. Takže Babiš jízda na tygru a lavírování. Mám tady další dotaz, spíš poznámku a pan Luboš Ajmut bude čekat na vaše vyjádření k tomu. Představa sluníčkářů o kritickém myšlení je taková,
že kritické myšlení spočívá v tom, že budu vycházet jen z informací, které mě dodají sluníčkářští propagandisté a sluníčkářská média. Vše ostatní je třeba kriticky odsoudit, zamítnout a autorovi jiných myšlenek nekriticky sprostě vynadat. Co vy na to, pane docente, píše Lubomír Aujmund. No, já jsem si nikdy nemyslel, že vývoj dojde tak daleko, že se bude muset, že vůbec bude probíhat spor o některých základních věcech. Podle mě k základní lidské intelektuální výbavě, a to je jedno, jestli člověk dělá skladníka, když použiju známý příklad z toho filmu Marečku, podejte mi pero, ať už člověk dělá skladníka, nebo strojvedoucího, nebo tramvajáka, nebo univerzitního profesora, to je úplně jedno, by měl znát základy dějin myšlení. Prostě měl by vědět, jak se vyvíjelo lidské myšlení, jaká byla ta cesta od mýtu k pojmu, jakou roli hraje pojem v tom racionálním myšlení. A v kritické myšlení vždycky signalizuje ten proces spojený se vznikem novověké vědy, se vznikem toho, díky čemu jezdíme v autech a lítáme v letadlech, ten proces Descartovy skepse, která pokračuje Humovou skepsí a vede ke Kantově kritice a k Hegerově pojetí pravdy jako rozvíjejícího se systému. Základy tohoto procesu by měl prostě každý znát. Mělo by to být součástí ne maturitního vzdělání, ale základního školního vzdělání, aby potom člověk prostě nepřistupoval k chápání reality na základě opravdu něčeho, co patří ještě dřív než do hlubokého středověku, co patří do toho světa, kdy člověk žil zatížen spoustou předsudků. Přece jenom žijeme už ve světě, který si vyžaduje určité intelektuální rozhled a nadhled. A na to je potřeba apelovat. Ano, to jste řekl velice hezky. Ale já na to navážu dotazem. Myslíte si, já nejsem pedagog, nikdy bych to ani nedělal, ani bych to neuměl, ale myslíte si jako pedagog, že seznamovat žáky základní školy, tedy druhého stupně od šesté třídy, se základy, já nevím, filozofických směrů Kanta a Hegla, že by pochopili? No samozřejmě, když se to dělá dobře, tak to snadno pochopí. To opravdu záleží na kvalitě té výuky. Já si pamatuju své spolužáky. Ti to hltali, my jsme měli občanskou výchovu, se to tehdy jmenovalo. Ano. Tam jsme to probírali, já si pamatuju na paní profesorku Kubrichtovou, ještě na základní škole, na paní učitelku Dvořákovou. Do dneška je vidím před sebou, to byly skvělé pedagožky, mimo jiné ženy, které nás byly schopny, nás po pubertáky byly schopny zaujmout pro tyto otázky a to i ty takzvané sígry ve třídě, jo? To byli ti, co jeden, mimo jiné si velmi často píšeme přes Facebook, který byl považovaný za nezvladatelného zlobivce, velmi chytrý kluk z něho vyrostl, tak díky těm pedagogům, kteří to brali vážně a učili nás tomu, ale vysvětlit Kanta člověku, kterému je 13-14 let, není takový problém, to si myslím, že je možné. Dobře, máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, zdravím, posluchač Pavel Valenta. Já mám k panu Valenčíkovi takový dotazy. Říkal jste v minulý hodině, že v souvislosti s tou Ursula von der Leyen, že vede k likvidaci EU. A otázka je teda, jestli ten směr té likvidace EU, jestli je to neschopnost toho lidského druhu, jako vždycky, že když se dostane do určité fáze, tak se jakoby takzvaně spotvoří, a nebo jestli jako s tím někdo záměrně nepočítá, jestli to není řízená likvidace.
No a potom jsem se chtěl zeptat, jak jste mluvil o tom, že ta Evropa je taky vedena de facto k občanské válce, tak podle mě, tak mě napadlo, zdali ty demonstrace milionů chvilek by nemohly vést k občanské válce u nás, jo? Ono jde o to, že se tam potom do toho celkového procesu těchto stávek potom zamontují různý neziskovky ze zahraničí a pak to rozpoutají do takové turbulencí, který jako si ani neumíme představit, jo? Podobně se to dělo přece na Ukrajině, kdy tam před časem považovali občanskou válku jako za holý nesmysl a nyní nám Donbasu válčí regulárně do roku 2014, jo. A potom poslední, teď, co jste povídali ohledně té inteligence a ohledně vzdělání, já jsem asi a už je to 10 nebo 15 let slyšel takový povzdech od jednoho amerického politologa, když mluvil s novinářem a oni se tam ptali na to, proč, když Amerika má takový kapacity, jako nejen z politologie, ale i z psychologie, tak proč si politici nenechají od nich poradit a proč je nezvou k diskuzím do televizí a podobně. A on říkal, že by oni tam chodili rádi, ale nikdo si je tam nezve. Jo. A tak jsem si říkal, tenkrát jsem si říkal, no to jsou jaký trošku zvláštní Američani, no a vlastně si říkám, teďkon, my to máme tady teďkon taky, protože po hříchu žádného psychologa ohledně toho třeba, jak se chovají migranti, žádný psychologický rozbor jsem tam neslyšel a když nějaký rozbor takový je, svědomitý, jako vím, že třeba ve Švédsku někdo vypracoval, jak se chovají ty migranti ve vězení, no tak byl konec, ukončili s ním jakoukoliv spolupráci ten časopis a byl vypovězený a takový je ta realita dneško, jo. Takže to je tak všechno. Děkuji moc krát za odpověď. Naschledanou. No tak místo jedné otázky tři ještě tak dlouze formulovaný. Vy mě přeceňujete, já už si to nemusím všechno přesně zapamatovat. Tak, já vždycky říkám, po jedné otázce. Takže ta první otázka, druhá byla milion chvílek, třetí otázka byla to. Tak první otázka je reformovatelnost Evropské unie, respektive jestli tam ta Uršula, tedy Medvědice, že jo, když se to přeloží do češtiny, ano. Jestli se tam dostala náhodou nebo ne. Tam je jiný efekt. My tam máme na to i pěkný model přes teorii her. To je přesně ten proces, který byl příznačný pro degeneraci toho politbirovského vedení státu. V určité době nazrála nutnost reforem. To se nějak cítilo a teďka ti, co drželi moc, tak si dávali hlavní pozor na to, aby nebyl někdo reformátor jiný než oni sami. A postupně vylikvidovali z těch slupek moci, protože ta moc to jsou něco jako je cibule, že jo, to jsou různé slupky té moci od toho jádra moci, tak postupně vylikvidovali všechny potenciální reformátory. Takže když pak začaly změny, tak to bylo obsázováno stále méně kvalifikovanýma lidma. To je ta degenerace od Brežněva k Černěnkovi a myslím si, že něčeho podobného jsme svědky teďka v Evropské unii. Já jsem neřekl, že bude občanská válka, já jsem řekl, že nás čekají velké turbulence přes kupování sil, kdy se bude promítat dohromady regionální, politický aspekt i jiné aspekty a kdy bude růst role rozumu těch, kteří budou chtít v tomto procesu obstát. Tak to je první věc, první otázka. Druhá otázka, milion chvílek, jestli z toho nemůže vzniknout občanská válka. No, podívejte, mě docela zajímalo, jaké budou první výsledky a dopady na vývoj volebních preferencí. Ono je jedna věc svést lidi určitého typu na jedno místo a vytvořit ten pocit toho, že máme pravdu, protože nás je hodně. To je strašně důležitý. Člověk potřebuje mít ten přesah, potřebuje cítit, že dělá něco, co má smysl. A na druhé straně, jaký dopad to má na vývoj volebních preferencí a má to dopad, který je obecně vyhodnocován jako téměř zanedbatelný.
jak by toto mohlo přerůst v nějaké něco drastičtějšího, no tak by se musela zvolit nějaká provokace, které známe z roku 89, Martin Šmíd, údajně mrtvý student, nebo Kuciak na Slovensku, nebo něco podobného, nebo střelci na Majdanu, hnedka byly pokáceny stromy potom, aby se nevědělo, odkud šly ty střely a jak to bylo s tím střílením do lidí. Já si myslím, že to není tak snadno proveditelné, že i část čučkařů, BIS si uvědomuje tato rizika a celkem jsou i rozkryty některé kanály, kterými ta Letná dostala podporu, takže ono zorganizovat nějakou velkou provokaci, byť i můžou stoprocentně spolehat na to, že Česká televize jako vlajková loď mediálního mainstreamu sehraje tu nejsvinštější úlohu, s jakou se dá v této chvíli počítat, ale asi to nevychází, takže já si nemyslím, že toto nějakým způsobem má perspektivu. Navíc uvědomte si, že všichni ti, kteří říkají, že by měli volit a tak dále, jenom lidé vzdělaní, tak to říkají lidé nevzdělaní. Většina lidí, kteří tam vystupují, tak nemá ukončené vzdělání, což také o něčem svědčí. A třetí věc, ta se týkala právě toho vzdělání, pokud se nepletu, že jo? Mě se moc neptejte, já si ty tři otázky vždycky nepamatuju. Já vím, že je tu první, druhou a tu třetí. No, tam, tam mě taky ta třetí je moc. Je moc, ano, přesně tak. Ale ta třetí se právě týká nějakým způsobem toho vzdělání. Tady já si myslím, že to bych říkal každému. Dívejte se kolem, kdo je schopen přemýšlet a kdo ne. Kdo prostě není schopen alternativy a podobně. Važte si vzdělání, mějte úctu ke vzdělání, to je naše nejcennější zbraň. Jsem si vzpomněl, pane docente. Ta třetí otázka byla, že četl někde, že Americe ten jeden psycholog, proč si nezvou psychologii? To se týkalo, proč se nedostanou do televize normálně chytří lidi. Ano. Já taky bych se nad tím pozastavil, protože i za minulého režimu byl pořád křeslo porousta, jestli si pamatujete. A jistě. Samozřejmě, že tam byli lidé vybíráni určitým způsobem, neměl tam přístup každý, ale byli tam noblesní lidé, jo? Byli tam lidé, kteří v životě něco dokázali. Jestli si pamatuju, tak vůbec v tom prvním pořadu byl ten neurochirurg Kunz, vynikající, že jo? A všichni další byli, moderoval to Misi Menšík. Dneska takové lidi vidíme velmi zřídka v televizi. Jediný pořad snad, který se mě, ježí, já bych mu tomu člověku nerad ublížil, ale jediný pořad, který má hodně dobrou kvalitu, je Hyde Park civilizace se Stachem, který tam zve z celého světa i od nás fantastický lidi. On umí krásně střídat ten globální nadhled těch opravdu špičkových intelektuálů ve světě s našimi lidmi, kteří si to zaslouží, i mladými, vynikajícími. Ale jinak se opravdu dávají obehrané figury, no o Moravcovi se vůbec vyjadřovat nebudu a jeho pořadech. On dává prostě ty nejvíce obehrané v podstatě racionálního přemýšlení neschopný lidi do toho, aby sám se tam exhiboval, no to je tragédie. Asi je to ten americký styl. Taky se u nás kdysi nebo v jiných zemích nestřílo ve školách a to je taky americká moda. Je to o úctě k rozumu. A proč to nedělají? No, to já bych si jenom dodal, jestli dovolíte, pane docente, já budu citovat Oskara Krejčího na můj dotaz, jak podle něho jsou, protože politolog, jak jsou politici převážně na tom s tím s chytrostí, řeknu to asi takhle. A on říkal, nečekej, že by do politiky šli chytří lidi. Skutečně chytří lidi do politiky nepůjdou, ty se umí uživit jinak. No, on je tam hlavně ani nikdo nepustí, protože téměř v každé straně, když se sestavuje kandidátka už do
nějakého obecního zastupitelstva, tak první otázka je, a co na něho máme? Ano. Jak tam můžeme dát někoho, na koho něco nemáme? Nemáme. Přesně to tak. Začíná jako nenápadné pochybení z dola, ale vyroste z toho moc těch, kteří na sebe vědí tolik, že v podstatě musí držet svým způsobem basu a tímhle způsobem je pak obsazován i celý institucionální systém, včetně těch vrcholových i právnických, i zpravodajských, i finančních struktur. No a to je samozřejmě velmi velký problém. Proto já říkám, jestli chceme něco změnit, tak budeme muset dříve nebo později se opřít o politickou sílu, která vyroste z racionálního pochopení toho, co jde, která bude vyzbrojena kritickým myšlením a která bude vědět, že právě pravda poznaná tímto kritickým myšlením, tak jak tomu bylo vždycky v dějinách, kdy se mělo u nás něco posunout k lepšímu, tak je tím, co umožní tenhle posun. Kdo tuhle tu parketu obsadí, která to bude ze současných stran, nebo z frakcí těch současných stran, nebo z propojení frakcí těch současných stran, nebo zda to vznikne na zeleným drnu, to já takhle nedokážu odhadnout, ale ta poptávka tady je a kdo se tohoto chopí a dokáže to, tak tu šanci má a ono se to pozná. Ono. Najednou lidé budou vědět, že o toto jde a pak už to nikdo nezastaví. Teď je jenom o to a to na závěr našeho povídání. Zdali se ta strana nějaká objeví, protože ono to je vždycky velice těžké vytvořit stabilní a opravdu masovou stranu, která by mohla dosáhnout úspěchu, a nebo jestli se bude etablovat nějaká současná ta menší strana, teď mám na mysli SPD, anebo pana Václava Klause mladšího Trikoloru. Ale o tom si, pane docente, na to jsme se nedostali, a chtěl jsem se taky o tom bavit ještě, o tom si budeme povídat až někdy příští schůzce, ano? Samozřejmě, no, ta možnost tady je, navíc Václav Klaus mladší je, pokud se nepletu, pedagog. Ano. On je nositelem toho poznání, ale ano. Je dobrý pedagog. No uvidíme. Šance má každý, kdo se rozhodne i tou cestou, která je náročná na myšlení lidí a kdo si nebude myslet, že lidé nechtějí myslet, kdo se o to myšlení lidí opře, protože lidé pocítí potřebu jít do toho s pochopením toho, o co jde. Ano. Pane docente, díky, že jste si na nás udělal hned po dovolené čas. Bylo to příjemné povídání, takže vám za něj děkuju a přeju, aby se vám všechny plány na prázdniny i po prázdninách zase ve škole vydařily. A já se zase někdy za čas ozvu, abychom si to zopakovali. Budu se těšit taky. Všem hezký zbytek dne. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a my si tady pustíme Hanku Zagorovou a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vám příjemný poslech dalších pořadů a potom dobrou klidnou noc.